Václav Kopta. A víte, co je ale vůbec nejlepší na včelách? Funkce trubce. Já jsem ten, co byl s královnou. Petra Nesvačilová a Jiří Havelka. Já mám třeba ten problém, proč se žena líčí, když jde z domu. No, aby jí to slušelo. Ona se líčí, když jde od miláčka. A Václav Kaloubka. On život chlapa, buď může být průmířem nebo plemeníkem, jako je. U vás známo, že jste dobrý plemeník, ty čtyři synové, který máte. Premiérová show Jana Krause. Ve středu večer na Primě.